Máš to? Teď máš 3 slunky. Jaké teď počítáš ty společné jmenovatel? Tak. Normálně, když mám problém taxi, tak nejdřív počítám společný jmenovatel pro ty dva slunky. Tak víš to. Jako společný jmenovatel pro 77. Tak jako převést to na 77. A ten třetí nechej to začím stát, pak ho to srovnávat. Takže teďko 5 minut 7 převést na společný jmenovatel, tak kolik, jak je? Podívej se. Ten první zlomek, 5 minut 7, že jo? Teďko převést na zlomek, který má jmenovatel na 77, tak čítáte tady kolik? No, to umíš, ne? No, 55, tak píš tam. No, to minus 7. To je vlastně, to je ten 5 minus 7, že jo? A teďko 7 nebo 11, tak píš to také jako... No, jo. Takže je to... A ten třetí je píš tam normálně 11 lomeno 17, jo. Vidíš? Takže tady máme ústý společný jmenovatel 77, jo? 77. A tady máš 100. Tak začít dobou hledáme ještě ten poslední společný jmenovatel. Tak ten poslední společný jmenovatel pro ty 3 slunky je jaký? Tohle už musíš spočítat jinak. Tady prostě, tady máš 55, lomeno 7, jo. Ten druhý je 49, lomeno 77, že jo. Ten třetí 17, lomeno 17. Takhle tady máme první jmenovatel 77. A ten třetí má 17. A kde je ten poslední společný? Souvis je tam na sobě. Když ten poslední společný jmenovatel je 77 x 17, tak jsou. No. Takže prostě ten společný jmenovatel pro všechny ty 3 má být 77 x 17, jo. Chápeš? Tak jako převést všechny ty slunky, tady jsou máš tady, na ty společný jmenovatel jsou tady. Už rozumíš? No. Počkej. Jo, počkej to. No, v tom případě ano, tak počítám. Jestli to počítáš správně, tohle, to dělá tohle, 759, 49, že jo. Pamatujeme se 4, je to tak? 7, 4, ok. Takže společně je to tohle. A teď musíme ještě počítat znovu ty čítatelé, že jo. Tak počítej to. Chápeš? Tohle. Ten první je 55. Lomeno 70, že jo. Musíme převést na zlomek, který má jmenovatel 77 x 17, že jo. Jo tak? Tak převést na to. To je jaká operace? No tak, víš to. Tohle už nemůžeš počítat jenom z paměti, ale musíš psát, chápeš? Je to operace jaká? Česky to se říká rozšíření
zlomku. Jo tak? No? To nemusíš. Tohle je co. Zase je tohle, teda tohle. Takže je to, tohle musíš psát přímo 17. Tohle nebude to 17. Protože je to 17, 77 krát 17, jo. Jo tak? Jo tak? A ještě podělíš, protože 70, tak to stačí, to máte na 17. Jo tak? Počkej, co tu dělá? Co dělá zbytku? Jo, dobrý. Tady musíš tady psát, abyste rozuměli tu podstatku. To se jmenuje 50 krát 17. Jo tak? Jo tak? Rozumíš? Tohle rozumíš? Ukáž mi ten učebnici, co jsme koupili. To operace rozšíření, kde to je rozšíření zlomku. Už jsme, jo. Tohle už jsme to řekli, že rozšířovat, to je to operace rozšířovat zlomek. Jo. Násobíme čítatel i v stejným čísle. Tak co? Hodnota zlomku se tím nemění. A vidíš, že tady násobíme. Už chápeš tu podstatu? Tak počítaj. To je ten první, jo? Dál, teď na ten druhý. Dobrý. Tak, který zlomek je největší? Tenhle. Ten je největší a ten odpovídá kterému původnímu zlomku. Pět tak musí tady psat co? 5/7 na tohle. Musíš vidět, že teď mluvíme, jo, ale na papíře, u zkoušky, všeho píšeš na papíru. Okay? Oni nerozumí, co myslíš tady. Oni jenom koukají na papír. A tohle je 7 na tohle, že píš tam 7/11.